Jo, ale nač začínat pořád stejně. Je tady 10. díl Technik Peku prostě, no, kurde, haha. Tak jo, vítám vás u našeho dalšího dílu. Technik Peku pro ty, co nevidí, co Technik Pek je. Tak je to balíček modů, který obsahuje strašně moc modů. No, přesně tak, obsahuje hodně moc modů. A v minulém díle vlastně, který ještě není na YouTube, protože po neúprosném boji s internetovým připojením od T-Mobile pořád prohrávám, jsem vám slíbil, že ukážu nebo dodesignuju tady tu svoji obilofarmu. Takže je to zatím nějak takhle, no já jsem to nějak neřešil nějak moc, ale použil jsem Buildcraft, to se mi líbí, takovýhle ty přehrádky, to budu používat častěji, jestli mi se to strašně moc líbí. To bylo asi všechno, co jsme vlastně v minulém díle dělali. To jsme dělali jenom tu obilofarmu a zapojovali jsme to. Samozřejmě moje ty jak se to nadává. Moje schopnosti se summonem jsou pořád omezený, takže se docela zasmějete. Ale to tady mluvím zas z budoucího do minulého. A vlastně vy uvidíte 9. díl předtím, než uvidíte 10. Takže jste se vlastně už smáli, ano. To je jo. Jo a dneska, co nás čeká dneska? Dneska bych si chtěl tak nějak obnovit zásoby. Jestli se vzpomínáte tak, jak nás, myslím, že co to bylo za díl, 8. díl, jak nás rozbil ten ork, nebo co to bylo. Takže já bych si chtěl doplnit zásoby, doufám, že tenhle díl nebude nudný. Asi se pustíme na to, aby jsme nestráceli čas. A dokonce neuvěříte tomu, ale já jsem si zapnul, nebo ne zapnul, ale kouknul jsem se na hodiny. Takže já opravdu vím teďka, kdy bude cca půl hodiny. A kdy budeme to, a já mám možná peaceful, že jo? Aha, tak za to se omlouvám. Já jsem to měl, aby mě nic nezabilo, abyste nepřišli o nějaký fail. Ještě to budeme potřebovat, rejže, počkej. Zkusím zasadit rejži. No, zavřu se. No, to je, tak. Jen doufám, že budu zapnout natáčení. To by byl průšvih. No vlastně ani ne. Omlouvám se, jestli trošku budu slyšet nachlazený, tak. To. Tak jsem trošku nachlazený, no, takže omlouvám se, kdyby to bylo nějak špatně zvuk, ale tady to je, ty nevíš, a něco prostě, že tady nemůžu pokládat rejži, potřebuju to promluvit s lídrem vesnice. Tak nic, ne, tak jako, abych mohl to, jo, abych mohl pokládat, rejži, teď musím mít, já to chci ptát. Tak nic, tak to dáme takhle. Co, jak to bude vypadat? A, to je hrusný. Hehehe. To je ještě, co mi zbylo z Buildcraftu. Tak se znič, no, konečně. Dobře, ne, já už to. Opravdu jdu na nějaký ty dřevo. Nemám bohužel žádný bone meal, nemám nic. Jsem chudák. Který nemá ani na bone meal. Ani na to, protože mi do... Došlo mi dřevo a všechno mi došlo. Dobře. To si pak o to. O to. Jinak mám ještě, já si řeknu teďka, co udělám offscreen. Offscreen udělám jednu podstatnou věc a to, že si konečně dám do pořádku ty chesty. A nějak si to tam, nějak si doplním zásoby, tudíž tu gumu si tady to, pak si tam přesmeltím nějaký ty věci, ať se tím nezatěžujeme v minulém díle, teda v dalším díle. A nebo bychom to mohli udělat tak, že... Co, jaká vesnice? Neznám vás. V příštím díle, že bychom to mohli, jakože, že bych to stopnul, počkal, až to bude a tak. No, to je otázka. Nevím, to se ještě uvidí. To se ještě uvidí, ale teďka tady je baglá voda, což je samozřejmě důležitější, že jo. A on je tady trikapitátor, takže to máme vlastně rychle natěžený. Nějaký ty dřevo, to jsem mohl natěžit to screen možná, ale tak co, tak
Pak by mi tam zase někdo psal, že se to přepínám do Tekitu. Wow, to padlo hodně. Do Tekitu tuhle mapu a givuju si tam věci, takže já to radši udělám takhle. A když mi to tam někdo bude psát, tak co, no. U nějakých dílů, já se s tím smířím. Nebo spíš budu muset. To mě by zajímalo, jestli se mi... hustý. Sekira rozbíjí, jakože to, jakože... Když zničím celý ten strom, nebo jenom ten jeden blok. To mě docela zajímalo, no. Přinejmenším je to zajímavý, jak po mně střílí skeleton. Ne, okej, já nebudu zpívat, jelikož moje zpěvácké nadání není zrovna dvakrát nejlepší. Ty hustý, padají nám i jabka. Já bych si udělal, já si udělám tree farmu. Tree farmu si uděláme. Hala, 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 hala. Že to má docela dobrý damage, tady to. Mně se skupem, co chceš, no co chceš, no, pověs mi to. Ty to má fakt zkusný damage. Pojď, ještě, pojď, Frederiku, ještě. Kousek Frede! No tak Frede zamer! Frede! Co? Já tě neznám. Já taky proč by jo, že jo, když jsi majamský loupěžník, který vykrádá peněženky kočiček, který právě se skamarádili celou Kitty a ten to non s chlebem. Ty mě to nachlazní fakt štve. Já se za to omlouvám. Ty krása, tady toho spadlo. No jo, tak aspoň máme určitě postaráno o tree farmu. Protože na serveru... Hra? Co to bylo? Mě by zajímalo, odkud popadali. Všechno bude fajn. Tak fajn. Tak fajn. Tak fajn. Tak ne, beatbox taky nebudu dělat. Já se kouknu, kolik máme, počkat. A dobrý, je to v pohodě. Nahráváme zatím ani 10 minut. No ještě aby jo, bychom trávili 10 minut těžením dřeva. Tak fajn, už se asi vrátíme. Poněvadž toho máme docela hodně a... Ty kráso, tady to ještě spadlo. Tak počkat, já si můžu dojít s těma jabkama, toho mám, jak mám docela hodně. Sypnu ještě tady to. OK. Takže já si to pak natěžím ještě o screen, jen abyste viděli, že jsem si to všechno negivoval. Ne, tamhle přes toho týpka nejdu. Přes toho týpka nejdu, protože s tím mám špatné zkušenosti. Hej, fréra. Jo, počkej, já jsem dobrý. No co čumíš? No co čumíš, no? Ne, dobře, já ho nebudu nějak škárlit. On by docela byl pak agresivní a... To každý z nás nechce, že ano. Tak. Půjdem skoro doma, už tam skoro jsme. Jinak teďka hraju na short, protože vůbec nechápu, proč se mi to najednou začalo tak tahat. No bo je to prostě nějaký divný, začalo se mi to neskutečným způsobem. Počkej, tebe ještě zabiju, protože z tebe chci kosti. Chci z tebe kosti. Ještě tebe. A kalamaka. Dobře. Všechno. Nic nebude. Cože, to máme stack, jo. Wow, tak to je hustý. Takže předtím díle si uděláme nějak tady farmu. A takže plány z toho se odsouvají. Už jim přesný název pro tenhle díl. Tak. Tady si zpracuji nějaký to dřevo. Jo, dobrý, ono se mi dostalo perce takhle. To jsem přesně doufal. Takže 8, nebo 6, no, nějak to naklikáme. Bolí mě ruka, počkat, 6, já potřebuji lichy, protože já mám takhle. Jo, dobře. Ne, nebudu to kraftit tak. Jeden dám sem a... Kam jít další nějaký? Tady to se mi líbí, takhle.
Jaký mi další nějak? Ještě dám jeden takhle, já teď jsem se zazdělil to sklo, to je jedno, jeden takhle a jeden takhle, já vůbec mi nevadí, že tohle vytvoje, ale já se sem dám ještě takhle pod to, aby to bylo jak to krásný, no není to krásný, je to strašně moc přeplácený, ale no nevypadá to zase tak špatně, když tady budou na tom ty fu tak budou furt nízky, tady bude jenom to. Tak jo. Takže jak to uděláme? Tady budou vzácné materiály. Tak tady bude co? Tady bude... tady bude nevím co. Tady bude taky nevím co. Tady budou ory. Ory dáme na to. Takže já si sem naházím všechny ory. Což nemám žádný ory teďka. Takže to si naházím sem. Tady budou nástroje, jo. Tak pojď, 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 pojď. Ani všechny ory, co máme, tak si přeneseme sem, protože jich tady máme docela velké množství. Co ještě něco tady? Ne, tady nic, tady nic, tady, co tady nic, tady jsou teďka ty čisty, co jsem přidala, tady jasně nic nebude. Ok, tady si sem ještě odsaď naházím ty věci, co tady bejt nemají, počkej, jsem vzal nějaký věci, co tam bejt mají. A tohle tam nechám, tohle si vemu, tohle tam bejt nemá, to si... To si teď nechám s tím, takhle se to seřadíme nějak, ne, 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 to co to je, to se mi nechce. No, ještě jinak, ještě jinak, ještě jinak. Ne. Tak se takhle, ha? No, dobře, necháme to takhle. Hej, počkej, zavři se, ty jsi šniga. Tak se nezavírej. Takže jsem si ještě mám, nebo odsaď si mám všechny ty věci. Ne, ne, vemem. Hadí. Naházíme se sem všechny ty... Já mě píchlo pod žebrem. Oh, umřu. Tak, tady to se ještě vemu. Já to nechci. Tady nic nemám. Tady budou ty nástroje, takže teď si naházím ještě ty věci. Ty jo, ne, já tady to udělám za kamerou. Takže se ozvu, až budu zpátky. Tak jo, lidi, já jsem zpátky. Takže já vám předvedu, co jsem tu udělal. Takže tady mám nástroje, tady mám ory, který se pak přetavějí nebo dají do toho maserátoru nebo ty prostě tento nocky. A tady mám ty cenné materiály. Tady mám dřevo, nebo co se týče dřeva, tady mám co se týče toho stounu a kleje, tady mám dirt. No a tady na tady mám nevy, to. To udělám pak, až se mi na to bude, do toho bude chtít. Já se s tím teďka nějak nebudu zatěžovat, no, mám tady pár věcí. A ještě tady akorát ten kol teďka, co budu potřebovat. A vemu si tady to, no. Ale jinak na to teďka kašlu, to pak udělám, až se mi na to bude chtít, jak jsem říkal. Takže, co teď? Teď si musíme obnovit tady ty ptákoviny. A na to potřebujeme... Počkej, já tady mám ten, já tady mám, já jsem tady někde viděl, tady to, Iron Dust, ano přesně to jsem tady viděl. Takže si budu muset přesmladit Iron Dust. Z čehož budeme mít tu, z čehož budeme mít, toho, víc, tento lanco. Než, kolik by toho bylo z normálního, takže dvojnásobek jakoby. Takže počkej, já si mám tady takhle půlku z toho, hodím to sem. Jinak já ten maserátor teď nějak používat nebudu, já si k tomu pak navedu elektřinu, takže si uděláme rafinérku, nebo jak se tomu nadává. Nebo nevím, prostě něco se nevyrábí proud, jako generátor nechci. No já ho tady vlastně dokonce ani nemám ten maserátor. Protože mi ho ten idiot rozbil. Idiot. Takže. Už to máte, vy jste pomalý holky, vy jste pomalý, nebo počkej, ta furnis je to, jo, takže holky. Holky, holky, málo vám platím, co? Já vám neplatím, platím vám koulem, který vy žerete, ale tak to už je váš problém, že jo? Co jako, co kdyby mě někdo dával 10 000 svej platu, no, málo, 20, a já bych ty peníze jet, místo toho, abych se za ty peníze koupil jídlo, no, váš problém, prostě váš problém.
S tím já nic nenadělám, prostě když jste blbý, tak jste blbý, no. Hold, už to tak bude. Tak, skopej se, ne, protože když už tady máme pořádek, tak se tady krásně uděláme. Hop. Jo, dobře, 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 počkej. Iron furnace, ok, máme to obnovený. Teda aspoň z této stránky. Možná co bychom si dali sem. Možná pak generátory. No to se uvidí. Možná jeho generátory, které by mi vedly ze zadu. Což by nebyl asi až tak špatný nápad. Protože ty se určitě hodně, počkej, já se to hodím sem. Tohle se hodím sem, ty, to je tak hezký, když je tady vzniknu ten pořádek. Já mám tam někde polívky, vlastně musím, ale já mám tady jabka, mám tady někde jabka. Ještě tolik rubitu? Mám tady nějaký rubit? Nemám, aha, tak nic, no. Má naděje byla rozpuštěna. Okej, počkej. Takže co teď? Já nevím, jak dlouho nahrávám teďka. Já jsem tady měl stopovat. A svědí mi ruka, počkat. Nevím. Hele, my bychom stihli tu tree farmu ještě dneska. Tak jo. No, dobře. Takže já nevím, uděláme to z něčeho, nějakého materiálu, co takhle klej. A nebo ne, když máme to, tak si to udělá, ne, to bych já těžil i to. Uděláme to z kleje, ale já se skočím teda ještě pro nějaký ten klej. A budu zpátky. Tak jo lidi, jsem zpátky s troškou kleje, nemám ho moc. Doufám, že to bude stačit, nechtělo se mi to nějak zdržovat, jelikož zase nemám určitě na práci celý den jenom natáčet, ale ne, že bych to nedělal rád, to určitě dělám rád, to, že natáčím. Ale samozřejmě, vy kdo natáčíte nebo máte nějaký aktivity nebo něco takového, tak určitě víte, že prostě není čas furt jenom na počítač třeba. Takhle. Já bych, tady mám ten, tady mám tohle, ok, tak to si hodím hnedka jenom sem. Počkat, nějaký ten, nějaký, budu potřebovat nějaký, počkat, tady, takhle, hop, hustý, to je osud, že to vydalo přesně takhle, je to osud, dobře. Ještě něco, na co bych postavil torče, nějaký hezký materiál, to tady není žádný hezký materiál, bože. Tak to dáme třeba na nic. Necháme to, ne, nebudeme nic dávat. Nebo jo, dáme to na tady ten basalt brick. Tak počkat, to jo, tak ještě nějaký ten ons. Tak ale už já nenajdu. Vždyť já jsem tady, tady mám glass, ok. Ještě vám ukážu místečko, které jsem si vybral. Bude to třeba trošku zrovnat, ale myslím, že to nebude nějak činit problémy, jakože ono je to skoro rovný. Takže tady to, možná ani vůbec nebudu, no já si myslím, že to nebudu vůbec muset zrovnávat. Tak jo, postavíme nějaký obdélníkový tvar, nemusí to být nějak extra hezký, bude to taková menší farmička. Hop, je. Do kelu, já nemám to. Pokud bloky, hele, co ty tady jsi, počkej, já tě nechci hitovat, ale chci tě schodit. Počkej, co kdybychom si tě zoomili, počkej. Jo, já počkej, zoomovat zarek tě nebudu, já nejsem žádný zoofil. Dobře. Teď jen, kde budu mít vstup? Kde budu mít vstup? Já se tady nutím, když nějaký, když já ho tam mám hodně. Hele, tam je nějaká cave, tam se asi vydám. To screen. Potom co se natěžím nějaký ten. To vypadá dobře, tam se vydám. Takže jen abyste věděli teda, co budu dělat, proč to tady nejde v tom podělaném technik paku zničit. Abyste věděli, co budu dělat off screen, takže jsem vám to takhle nadiktoval a doufám, že se na mě nebudete zlobit, že těžím off screen. Protože nechci, aby všechny ty videa byly otěžení, že jo. Ještě
jednu věc, co bych chtěl zmínit, tak je, že se blížím k 200 odběratelům. Přesně tak. Za což vám nesmírně děkuju. Ale zase musí být nějaký speciálek, že jo? Takže byl bych rád, kdybyste mi do komentářů pod tohle video napsali nějaký speciálek. By to měl být, abych se na něj mohl dostatečně připravit a já nevím, přichystat na něj nějaký věci. Může to být cokoliv, může to být natáčení, může to být vlog, může to být, já nevím, všechno možný. Tak počkat, a teď jak to uděláme? Nějaké technické rozpoložení. Když dáme sem ten marble, počkej, já jsem dal nejdřív klej. Takže když dáme takhle a nasázím to takhle kolem toho. Počkat, hop, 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 hop. To ono toho bude docela dost, co? Tak budíš, no. Takhle, počkat, já tady jdem, už ten klej, to můžu, teda, dám pryč klej, a ona mi zmizla, to určitě nevadí. No, teď jsem to dal, kam jsem nechtěl, že jo? Ale to bych nebyl já. Aby se mi všechno povedlo, že jo? Počkej, jo, jdeme bez mizera. Jo, přesně tak mi to vydá, akorát, že mi, no, nevadí, ono mi to možná bude vyčouhat. Ale to mě nevadí, protože já se to dělám takhle, tak, hop. Ještě jeden takhle dáme. Tak, tak. Ne, sem nedáme a dáme ještě sem, sem a sem. Dobře. On to není marble, já tomu pořád říkám marble, a marble je to, vítejte, basalt brick. Ještě to osvětlíme takhle, když už tady budeme osvětlovat. A na nějakou hydrataci kašlu, abych to podvodňoval pod tím. Ale můžu vám ukázat ještě, anebo ne, nebudu to zdržovat, ještě tak příště. Že to mám podvodněný, ale, nebo hydratovaný, ale myslím, že to je nepodstatný vidět, jak mám hydratovanou farmu. Prostě mám vodu pod tím nataženou, no a to je všechno. Co ty tady chceš, já tě nechci. Tak fajn. Myslím, že to by zatím mohlo stačit, já si to postavím ještě takhle. Mě, ty máš krásný oči. Au. A mně nebude stačit určitě ten. Určitě ten. Jau. To je to sklo, co tam mám. Počkej, ještě. Ale už mi to roste, už mi to roste. Ono to je docela efektivní takhle, když to je osvětlený. Takže počkej, ještě jeden. Ne, kdybych chtěl takhle, tak... A, nevím. Ten, no, ono mi to nevydá na 150 milionů procent. Takže počkat, já si to ještě natáhnu takhle. Takže to taky udělám asi hostinu. Takhle dodělám si tu farmu. Jenom to prostě tady takhle, já vám ukážu, jak to bude vypadat. Když dám takhle tady to. Takhle, ať to jsme trošku nějak hezký, tady prostě bude to. No by tomu snad nějak neměl překážet, ať mi zase nerostou půlkilometrový stromy. To jsem nechtěl. Tak. Takhle prostě, já jsem magor, ty vole. Pardon. Takhle to tady prostě nějak bude postavený. Možná tady to ještě dám trošku dál. No, uvidíme. Takže jo, to bude snad pro dnešek všechno, já se s váma pro tenhle díl rozloučím offscreen, teda udělám nějaký ten kevink, doplním zásoby, rozstředím česty a dodělám tu tree farmu. Takže se na mě nehněvejte, že tu udělám offscreen. A tak jo, fakt všechno, takže čau čau u dalšího dílu, ahoj, ahoj, ahoj.